a pánové, připravujeme pro vás nový pořad, který se bude jmenovat Krajánek a principál kočovného divadla. Tyto kulisy budou použity v tomto pořadu, máme k tomu truhlu, starý vozík a samozřejmě písničky a říkánky, které jsou spojené s češtinou, kde budeme i vysvětlovat pojmy, které už se ztratily během času. A nyní je čas na kouzlo. Jedno z kouzel, které bude v pořadu, vypadá asi takto. Máme prázdnou truhlu. A k písničce, která je o husičce a ta husa chodí bosa, potřebujeme husu. Takže si vyčarujeme. Čáry máme fuk. A v tuto chvíli máme husičku.